Firma Schrade poslala na trh mnoho variant tohoto zajímavého poloautomatu. Musím ho odjistit. Zpravidla s nějakou verzí Spearpoint Čepele. Moce zvláštní otvírání tou dírkou. On to dokonce láká si tam ten brz nechat. Nevím, jestli bych si to risknul při nějakým obranným použití, ale asi to tak myšlený je. Že vlastně otevřete a v tu chvíli máte čelně bodnej nástroj. Tohle už na nějakém noži bylo, to kolečko. To zřejmě k vymezování vůle. Samozřejmě pojistka proti otevření. Velice prostá, tady vyjede takový kolíček. Se zajede. Zajímavý nožek. Určitě sběratelsky. Je to příjemně skladný do kapsy. Asi by se to dalo použít i v nějakým pasivním módu. Ta špička. Je to myšlený jako obraný nůž.